Přemýšleli jste někdy nad tím, proč zelenina, která by měla být tou nejsladší a nejkrásnější na celé vaší zahradě, nakonec vypadá jako zcvrklý, chlupatý a hořký kořen? Vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na téma, které trápí obrovské množství z nás. Slíbím vám jednu věc. Na konci tohoto videa přesně pochopíte, proč vaše červená řepa dosud nechutnala tak, jak má, a získáte dovednosti k tomu, abyste letos vypěstovali ty nejluxusnější bulvy v celém okolí. Možná si teď říkáte, že pěstování řepy je přece úplně primitivní záležitost. Ale co když vám řeknu, že 90% zahrádkářů dělá jednu zcela fatální chybu, která zničí úrodu už na samém začátku? A ne, není to špatný druh semínek. Je to něco mnohem nenápadnějšího, co děláme téměř všichni v domnění, že rostlinám pomáháme. Takže jste připraveni zjistit pravdu a možná se mnou i trochu pohádat v komentářích? Jdeme na to. Než se ale ponožíme do těch největších omylů, pojďme si trochu nastínit situaci. Červená řepa je tu s námi už tisíce let. Staří Římané ji milovali a původně se jedly hlavně její listy, zatímco kořen se používal jen jako lék. Teprve v průběhu staletí šlechtitelé vytvořili tu krásnou, kulatou a sladkou bulvu, kterou známe dnes. Historicky se řepa považovala za plodinu, která přežije všechno. A právě z této historie pramení ten obrovský problém. Všichni jsme uvěřili mýtu, že řepa je plevel, který nepotřebuje žádnou péči. Představujeme si, že ji prostě zasadíme, zapomeneme na ni a na podzim vytáhneme dokonalou zeleninu. Jenže moderní odrůdy, které jsou vyšlechtěné pro maximální sladkost a křehkost, jsou mnohem citlivější na podmínky než jejich divocí předci. Vyžadují specifický přístup k půdě, k vodě a k výživě. Pokud tyto moderní potřeby ignorujeme a chováme se k ní jako k divokému plevelu, rostlina se začne bránit. A její obrana se projeví právě tou ošklivou deformací a příšernou, svíravě hořkou chutí. Takže pojďme se podívat na tu úplně první a často nejničivější chybu, kterou je zanedbání tajného života řepních semínek. Většina lidí vezme sáček se semínky, nasype je do řádku a myslí si, že z každého semínka vyroste jedna rostlina. Ale to je obrovský omyl, který vede k první katastrofě. To, co držíte v ruce a čemu říkáte semínko, je ve skutečnosti takzvané klubíčko. Je to seschlý plod, který v sobě ukrývá 2 až 5 malých, samostatných semínek. Představte si to jako takový malý hotel pro rostlinky. Když toto klubíčko zasadíte a ono vyklíčí, na jednom jediném milimetru čtverečním se najednou objeví 3 nebo 4 malé rostlinky, které okamžitě začnou bojovat o přežití. Bojují o vodu, o světlo a o živiny v půdě. Pokud je necháte růst takto natlačené na sebe, nikdy nevytvoří pěknou kulatou bulvu. Nemají na to totiž fyzicky prostor. Výsledkem bude trst těnkých, pokroucených a znetvořených kořenů, které do sebe budou tak propletené, že je od sebe ani nedostanete. A co hůř, tento obrovský stres z nedostatku prostoru přinutí rostlinu produkovat stresové látky, které způsobují právě tu nechtěnou hořkou chuť. Proto je naprosto kritické pochopit, že zasazením to teprve začíná. Nyní plynule přecházíme k dalšímu logickému kroku, kterým je jednocení. Ale pozor, i zde se skrývá past. Většina zahrádkářů ví, že musí ty přebytečné rostlinky odstranit. Jak to ale dělají? Prostě je popadnou a surově vytrhnou ze země. A to je obrovská chyba, která vaši úrodu nenávratně poškodí. Jak už jsme si řekli, ty malé rostlinky z jednoho klubíčka rostou těsně vedle sebe a jejich jemné kořínky jsou pod zemí propletené. Když tu jednu rostlinku vytrhnete, nevyhnutelně potrháte a poškodíte i hlavní kořínek té rostliny, kterou tam chcete nechat. Tento poškozený kořínek se pak začne hojit, začne se větvit a ztratí svůj přirozený rovný tvar. Místo krásné hladké bulvy vám pak vyroste chlupaté, hrbolaté monstrum, plné malých odboček a prasklin. Jaká je tedy správná cesta? Ty přebytečné rostlinky nikdy netrhejte.
Vezměte si malé ostré nůžky a jednoduše je odstřihněte těsně nad povrchem půdy. Zbytek kořínku v zemi se sám rozloží a rostlina, kterou jste vybrali jako vítěze, zůstane zcela nepoškozená a bude mít ideální podmínky pro svůj krásný, symetrický růst. Zkuste to letos udělat s nůžkami a uvidíte ten propastný rozdíl. Ale co když máte správně vyjednoceno a řepa je přesto hořká a ošklivá? Zde se dostáváme k tématu hnojení, přesněji řečeno k obrovskému nebezpečí jménem čerstvý hnůj. Mezi lidmi koluje mýtus, že čím více přírodního hnojiva tam dáte, tím větší a lepší úroda bude. Tohle je snad ten nejhorší nápad, jaký můžete při pěstování kořenové zeleniny mít. Pokud do záhonu, kde chcete pěstovat řepu, zarijete čerstvý hnůj nebo nedokonale vyzrálý kompost, podepisujete si rozsudek smrti pro vaši úrodu. Čerstvý hnůj obsahuje obrovské množství dusíků v agresivní formě. Řepa na tento přebytek dusíku zareaguje tak, že veškerou svou energii vloží do růstu obrovských, nádherných zelených listů. Zahrádkář se pak raduje, jak mu to krásně roste, ale pod zemí se odehrává tragédie. Kořen se přestane vyvíjet do šířky, začne být vodnatý, plný dusičnanů, extrémně náchylný k chorobám a získá velmi nepříjemnou, až zemitou, nahořklou pachuť. Navíc agresivní látky z hnoje doslova popálí jemnou slupku bulvy, takže bude plná strupů a prasklin. Řepa prostě potřebuje půdu, která byla hnojena organicky už v předchozím roce. Miluje takzvanou druhou trať. Pamatujte, nikdy nedávejte čerstvý hnůj k řepě, jinak spláčete nad výdělkem. Pojďme se nyní podívat na samotnou půdu, protože tam se odehrává další tiché drama. Mnoho lidí si stěžuje, že jejich řepa je malá, tvrdá a má na sobě drsné, korkovité skvrny. Odpověď často leží v chemickém složení vaší půdy, konkrétně v jejím pH. Řepa je neuvěřitelně citlivá na kyselou půdu. Pokud máte na zahradě půdu, kde přirozeně roste mech, nebo kde se daří rododendronům, máte problém. V kyselé půdě totiž řepa nedokáže přijímat klíčové živiny. Můžete jich hnojit sebevíc, ale ona z toho nezíská vůbec nic. Její růst se zastaví, bulva zdřevnatí a chuť bude prázdná a trpká. Kyselá půda je navíc prostředím, kde řepu velmi ráda napadá strupovitost. To jsou takové ty ošklivé, popraskané strupy na povrchu, kvůli kterým musíte při loupání odříznout polovinu úrody. Jak z toho ven? Před výsadbou řepy je ideální do půdy zapravit trochu dřevěného popela nebo speciálního zahradnického vápna. Tím půdu takzvaně odkyseříte. Ale musíte to udělat s předstihem, ideálně už na podzim. Půda pro řepu by měla být neutrální až velmi mírně zásaditá. Jen v takovém prostředí dokáže vytvořit tu jemnou, sladkou dužinu, kterou všichni tolik milujeme. Teď se dostáváme k naprosto fascinující věci, o které většina běžných pěstitelů nemá ani tušení. Je to skrytý hladomor, který způsobuje nemoc zvanou srdéčková hniloba. Možná se vám už stalo, že jste vytáhli krásnou velkou řepu, ale když jste ji doma rozkrojili, uprostřed byla ošklivá, černá a tvrdá dutina. To není žádný škůdce, který by se prokousal dovnitř. Je to fyziologická porucha, způsobená absolutním nedostatkem jednoho specifického stopového prvku. Tím prvkem je bor. Řepa je na dostatek boru extrémně náročná. Pokud jí chybí, začnou nejprve žloutnout a kroutit se nejmladší lístky v samotném středu rostliny. A pod zemí se začne rozpadat vnitřní tkáň bulvy. Zčerná, stvrdne a celá řepa je nakonec naprosto nepoživatelná a nahořklá. Lidé často obvinují sucho nebo špatné počasí, ale ve skutečnosti rostlina jen zoufale křičela po boru. Existuje na to snadný lék. Zkušení zahradníci používají slabý roztok kyseliny borité nebo speciální listová hnojiva s obsahem boru. Stačí rostlinu jednou nebo dvakrát za sezónu lehce postříkat na list a tomuto zklamání se zcela vyhnete. Je to malý detail, který ale rozhoduje o úspěchu nebo naprostém fiasku celé vaší sklizně.
Dalším kritickým bodem je umění správného zalévání. A právě tady děláme chyby, které z naší řepy dělají nepoživatelný kus dřeva. Většina z nás zalévá nárazově. Čekáme, až půda úplně vyschne, až listy řepy zoufale lehnou na zem a pak tam nalijeme obrovské množství vody. Tento systém zvaný sucho a povodeň je pro řepu tou nejhorší možnou variantou. Představte si, co to s tou rostlinou dělá. V období sucha se růst zastaví. Buňky v kořeni stvrdnou a zdřevnatí, aby rostlina přežila. A pak najednou přijde obrovská záplava vody. Ty stvrdlé buňky nejsou schopny pojmout takový tlak najednou a celá bulva zvenčí popraská. Vzniknou hluboké trhliny, do kterých se okamžitě dostanou půdní bakterie a hniloba. Kromě toho tento stresový cyklus zcela ničí cukry v rostlině. Místo toho, aby ukládala sladkou šťávu, tvoří hrubou vlákninu. Výsledkem je rozpraskaná, dřevnatá a hořká zelenina. Tajemství dokonalé řepy spočívá v absolutně rovnoměrné vlhkosti. Znamená to zalévat raději méně, ale často. Půda by měla být vlhká jako dobře vyždímaná houba. Nikdy ne bahno, nikdy ne prach. Jen tak zachováte tu křehkost, kvůli které ji vůbec pěstujeme. S vodou souvisí i jeden velmi zajímavý babský recept, který se předává z generace na generaci a my si ho teď musíme rozebrat. Slyšeli jste někdy o tom, že se má řepa zalévat slanou vodou, aby byla sladší? Zní to jako naprostý paradox a mýtus. Proč byste pro boha lili sůl na zahradu? Jenže ono to má svůj vědecký základ a obrovský háček. Kořeny řepy pocházejí původně z přímořských oblastí. Z evolučního hlediska jsou tedy zvyklé na určité množství sodíku. Sodík v rostlině pomáhá transportovat cukry z listů dolů do bulvy. Takže ano, mírná zálivka se špetkou soli opravdu může zvýšit sladkost úrody. Ale tady nastává ten kámen úrazu. Lidé vezmou hrst kuchyňské soli, hodí ji do konve a celou zahradu s tím prolijí. Tím si zničíte půdní strukturu na několik let dopředu, zabijete užitečné mikroorganismy a řepu doslova spálíte. Pokud chcete tento trik vyzkoušet, musíte být extrémně opatrní. Mluvíme o jedné zarovnané čajové lžičce soli na 10 litrů vody. A to pouze jednou, nebo maximálně dvakrát za celou sezónu. Ideálně až v druhé polovině léta, kdy se tvoří bulvy. Je to chůze po tenkém ledě, ale pokud víte, co děláte, výsledky mohou být ohromující. Pojďme se posunout k chybě, kterou děláme už brzy na jaře, když se nemůžeme dočkat, až začneme sázet. Mluvím o teplotním šoku. Krásné dubnové dny nás často zlákají k tomu, abychom viseli řepu co nejdříve. Země už se zdá být prohřátá, sluníčko svítí. Ale pak přijde zrada v podobě květnových nočních mrazíků. Řepa vyklíčí, tvoří malé lístky a najednou na ní uhodí zima. Rostlina tento náhlý pokles teploty vyhodnotí jako signál, že léto skončilo a blíží se zima. A jaká je její reakce? Místo toho, aby celou sezónu pomalu tvořila velkou a sladkou bulvu pod zemí, okamžitě přejde do režimu záchrany rodu. Vyžene nahoru dlouhý, tvrdý stonek a začne kvést, aby vytvořila semena. Tomuto procesu se říká vybíhání do květu. Pokud se to stane, s tou konkrétní rostlinou je konec. Její kořen okamžitě zdřevnatí, stvrdne na kámen a veškeré cukry zmizí, protože se spotřebují na tvorbu květů. Zbude vám jen hořký, tenký provázek pod zemí. Proto je u řepy tak nesmírně důležitá trpělivost. S vyséváním raději počkejte na konec dubna nebo na květen, kdy už je půda trvale teplá a nehrozí žádné prudké výkyvy teplot. Ten měsíc čekání se vám bohatě vyplatí. Často přehlíženým, ale absolutně zničujícím faktorem je stav a struktura vaší půdy pod povrchem. Říká se tomu zhutnění půdy. Představte si, že jste řepa. Vaším úkolem je růst, tloustnout a roztahovat se do všech stran. Ale co když vás obklopuje tvrdá, neprostupné jílovitá hlína, po které se navíc chodilo?
Rostlina prostě nemá sílu tu pevnou zeď kolem sebe prorazit. Výsledkem jsou ty prazvláštní, placaté, křivé nebo trojúhelníkové patvary, které vykopete na podzim. Navíc v takto zhutnělé půdě nemůže proudit vzduch ke kořenům, což vede k dušení rostliny a vzniku nepříjemných pachutí. Aby řepa vytvořila dokonale kulatý a hladký tvar, potřebuje kyprou, provzdušněnou půdu do hloubky minimálně 20 cm. Pokud máte těžkou půdu, musíte do ní přidat písek, kompost nebo jiný organický materiál, který ji odlehčí. Je to jako rozdíl mezi tím, když se snažíte spát v měkké posteli nebo na tvrdé betonové podlaze. Rostlina, která musí s půdou bojovat o každý milimetr místa, nikdy nebude ani krásná, ani chutná. Věnujte na jaře čas důkladnému prokypření a vaše úroda vám za to poděkuje těmi nejkrásnějšími tvary. Možná jste už slyšeli o zázraku jménem mulčování a rozhodli jste se ho letos na zahradě použít úplně všude. Mulčování je skvělá věc, ale i zde platí, že dobrý úmysl může způsobit velkou katastrofu. Zejména pokud jde o červenou řepu a použití nesprávného typu mulče v nesprávný čas. Pokud záhon s mladou řepou zasypete silnou vrstvou čerstvé, neproschlé sekané trávy ze sekačky, stane se něco hrozného. Tato silná vrstva trávy se začne okamžitě zapařovat a hnít. Vytvoří nad povrchem půdy neprodyšnou pokličku, která extrémně zvýší teplotu kolem mladých rostlinek. Navíc se v tomto vlhkém a teplém prostředí bleskově rozmnoží plísně a houbové choroby. Krčky vašich sazenic začnou černat, hnít a rostliny jedna po druhé uhynou. Dalším problémem s čerstvou trávou je, že při jejím rozkladu uniká dusík, který, jak už víme, řepě nesvědčí. Pokud chcete řepu mulčovat, abyste udrželi vlhkost, musíte to udělat jinak. Použijte jen velmi tenkou vrstvu suché trávy, slámy, nebo nechte rostliny nejprve dostatečně vyrůst. Půda kolem řepy musí dýchat, jinak ji doslova uvaříte ve vlastní šťávě, ještě předtím, než stihne vůbec vyrůst. Pojďme si teď rozebrat chybu, která pramení ze špatného plánování prostoru. A to je boj o sluneční světlo. Pamatujete si, jak jsme říkali, že řepa byla dříve považována za plevel? Mnoho lidí si z toho vyvodilo, že ji mohou strčit kamkoliv, třeba do hlubokého stínu pod velký strom, nebo mezi vysoká tyčková rajčata, kde už nezbylo místo na nic jiného. To je ale zásadní nepochopení toho, jak tato rostlina funguje. Červená barva a sladká chuť v kořeni se netvoří sami od sebe. Jsou přímým výsledkem fotosyntézy v listech. A fotosyntéza bez přímého slunce prostě nefunguje. Pokud řepu umístíte do stínu, rostlina celou svou energii vrhne na to, že začne natahovat krky, tvořit dlouhé, tenké listy a hledat světlo. Pod zemí se už nestane vůbec nic. Bulva zůstane zakrnělá, bledá a bez chuti. Řepa potřebuje minimálně 6, ideálně 8 hodin přímého slunečního světla denně. Je to rostlina plného slunce. Takže příště, až budete plánovat záhony, nedávejte ji do těch tmavých, zapomenutých koutů vaší zahrady. Dejte jí to nejlepší a nejsvětlejší místo a ona se vám odmění obrovskou dávkou sladkých vitamínů. S umisťováním na záhonu souvisí i další obrovská chyba, a tou je špatná volba sousedů. V rostlinné říši existuje něco jako rodinné vztahy a přátelství, ale také ostrá konkurence a nebezpečná příbuznost. Většina lidí neví, že červená řepa má velmi blízké příbuzné, mezi které patří například špenát nebo mangold. Pokud tyto plodiny zasadíte hned vedle sebe, nebo dokonce na stejné místo, kde rostly loni, zakládáte si na velký problém. Tyto rostliny totiž lákají úplně stejné škůdce a trpí stejnými chorobami. Navíc z půdy odčerpávají naprosto identické živiny. Je to, jako byste posadili 3 hladové lidi ke stolu, na kterém je jen jedna malá porce jídla. Výsledkem bude boj a stres. Dalším velmi špatným sousedem jsou fazole nebo hořčice. Ty vylučují do půdy látky, které brzdí růst řepy. Co byste tedy měli k řepě sázet?
Ideálními sousedy jsou cibule, česnek nebo kedlubny. Cibule svými éterickými oleji odpuzuje hmyz, který by jinak řepu napadl. To chytrý způsob smíšených kultur vás může zachránit před mnoha zbytečnými problémy a zajistit mnohem lepší a zdravější úrodu. Teď se musíme pozastavit u jedné letní tradice, která je pro růst bulvy naprosto zničující. Určitě to znáte. Je polovina léta, vaříte oběd a řeknete si, že by bylo skvělé udělat polévku z řepných listů. Tak jdete na zahradu a z té krásně rostoucí řepy odstřihnete ty největší a nejhezčí listy. A možná to za týden uděláte znovu. Víte, co jste právě udělali? Odstřihli jste té rostlině její solární panely i její továrnu na jídlo v jednom. Jak jsme si vysvětlili, ty obrovské listy nejsou jen na okrasu. Ony intenzivně pracují a posílají veškeré vytvořené cukry dolů do kořene, aby rostl. Pokud rostlinu v průběhu růstu olistíte, dostane obrovský šok. Zastaví veškerý vývoj podzemí a začne zoufale tvořit nové listy, aby nezemřela hlady. Tím se vyčerpají ty malé zásoby, které už si v kořeni udělala, a bulva zůstane malá a dřevnatá. Pokud opravdu milujete řepné listy v kuchyni, vyčleňte si na zahradě pár rostlin, které budete pěstovat čistě jen kvůli listům a se kterými nepočítáte pro sklizení kořenů. Z těch řep, u kterých chcete krásnou, velkou a sladkou bulvu, nesmíte v průběhu růstu utrhnout ani jediný list. Musíte je nechat v klidu pracovat. Zůstaňme ještě chvíli u mladých rostlin, protože právě tam číhá neviditelný nepřítel jménem konkurence plevelů. Lidé si často myslí, že řepa je silná a s pár plevely si poradí. Pravdou ale je, že v prvních několika týdnech po vyklíčení je řepa neuvěřitelně slabá a zranitelná. Roste velmi pomalu. A plevel, ten roste rychlostí blesku. Pokud záhon s mladou řepou pečlivě a pravidelně neplejete, agresivní plevele, jako je například pír nebo lebeda, ji během několika dnů doslova udusí. Seberou jí veškerou vodu z povrchu a zakryjí jí slunce. Sazenice řepy se vytáhnou do tenkých, bledých nitek a nakonec se úplně vytratí. I když plevel odstraníte později, ta počáteční fáze dušení způsobí nenávratné poškození na struktuře kořene. Začne tvořit postranní vlásečnice ve snaze přežít. Tajemstvím úspěchu je udržet záhon s řepou v prvních 3 až 4 týdnech v absolutní čistotě. Žádný kompromis. Znamená to kleknout si na kolena a opatrně, abyste nepoškodili malé řepné kořínky, vytrhat každou nepatřičnou rostlinku. Jen tato čistá startovní čára zajistí ten krásný výsledek na konci. Dalším velkým problémem je podcenění škůdců, kteří sice nepoškozují bulvu přímo, ale zničí vám úrodu přes listy. Existuje jedna konkrétní moucha, která se jmenuje květilka řepná. Mnoho zahrádkářů si ji vůbec nevšimne, dokud není pozdě. Tato muška naklade svá vajíčka na spodní stranu vašich krásných řepných listů. Z vajíček se vylíhnou malé, žravé larvy, které se prokoušou dovnitř listu. Začnou tam tvořit takové světlé chodbičky a velké šedé puchýře. Tomuto poškození se říká minování. Zahrádkář si řekne, že je to jen estetická vada na listech a že bulva podzemí bude v pořádku. Ale to je fatální omyl. Tyto larvy totiž zničí schopnost listu provádět fotosyntézu a rostlina se opět ocitá ve stresu a bez potravy. Stres se u řepy vždy projeví jediným způsobem. Začne být dřevnatá a hořká. Pokud uvidíte na listech tyto chodbičky, okamžitě a bez milosti tyto napadené listy utrhněte a zničte. Rozhodně je nedávejte do kompostu. V případě masivního napadení musíte použít biologické postřiky nebo rostliny zakrýt netkanou textilií hned po vysetí, aby se tam ta muška vůbec nedostala. Nyní přicházíme k velmi ošemetnému tématu, a to je hnojení dřevěným popelem. Popel je skvělé přírodní hnojivo. Obsahuje draslík a další minerály, které dělají řepu sladkou. Ale spousta lidí dělá tu chybu, že popel používá špatně a v nesprávný čas.
Vidí návod na internetu a posypou popelem už vzrostlé rostliny přímo na záhonu během léta. To je obrovská chyba hned ze 2 důvodů. Za prvé, pokud popel ulpí na vlhkých listech, vytvoří velmi agresivní zásaditý rostok, který listy doslova popálí. Vzniknou na nich ošklivé hnědé skvrny a rostlina začne strádat. Za druhé, velká koncentrace popela na povrchu půdy v době růstu může způsobit lokální šok v oblasti kořenů, což vede opět k deformacím. Správný způsob použití popela je jeho zapravení do půdy brzy na jaře, dlouho předtím, než řepu vůbec zasadíte. Tím se minerály rovnoměrně rozloží a půda se na rostlinu připraví. Případně můžete z popela udělat velmi slabý výluch, nechat ho odstát a opatrně jim zalévat půdu mezi řádky tak, abyste nezasáhli samotné rostliny. S popelem se musí zacházet jako s lékem, ne jako s obyčejnou hlínou. Pokud jste všechno doposud udělali správně, čeká vás ještě jedna velká výzva, na které můžete celou úrodu úplně zničit, a tou je načasování sklizně. Mnoho zahrádkářů propadne píše. Vidí, jak jim řepa krásně roste a řeknou si, že ji tam nechají ještě o pár týdnů déle, ať je co největší. Chtějí se chlubit obřími bulvami. To je ale cesta do pekel. Červená řepa není dýně. Neplatí u ní, že čím větší, tím lepší. Existuje naprosto přesný okamžik, kdy je řepa na vrcholu své kulinářské kvality. Většinou je to ve chvíli, kdy má průměr jako tenisový nebo mírně větší kulečníkový míček. V tuto chvíli je dužina plná cukrů, neuvěřitelně křehká a bez jediné vady. Pokud ji v zemi necháte přerůst na velikost fotbalového míče, začne se v ní tvořit hrubá vláknina, aby tu obrovskou hmotu vůbec udržela. Ztratí svou jemnost, stane se z ní tvrdý a šlachovitý kořen, který budete vařit 5 hodin a stejně ho neukousnete. Chuť se změní na zemitou a nepříjemnou. Nebojte se sklízet průběžně. Ty menší, mladé bulvy, to je ta největší delikatesa, jakou můžete na zahradě získat. Nenechte svou úrodu zničit vlastní touhou po rekordní velikosti. S načasováním úzce souvisí i vliv podzimního počasí, který často podceňujeme. Někteří lidé nechávají řepu v zemi až do prvních silných mrazů s tím, že se přece jedná o kořenovou zeleninu, které to nevadí. Oproti mrkvi nebo celeru je ale řepa na mráz velmi citlivá. Její bulva totiž ze 1/3 až z poloviny vykukuje nad povrch země. Není celá schovaná v bezpečí teplé hlíny. Jakmile noční teploty klesnou pod nulu a mráz se dotkne té obnažené části bulvy, buňky uvnitř popraskají. Na první pohled si toho nemusíte vůbec všimnout, ale jakmile takovou přemrzlou řepu dáte do sklepa uskladnit, začne během několika týdnů hnít zevnitř. Ztratí svou pevnost, stane se měkkou a hořkou. Abyste se této chybě vyhnuli, musíte sledovat předpověď počasí. Řepa musí být sklizena bezpodmínečně před příchodem prvních silnějších nočních mrazů. Sklízejte ji ideálně za suchého, slunečného podzimního dne, aby kořeny oschly na sluníčku. Tím se jejich slupka zatáhne a budou perfektně připraveny na dlouhé zimní skladování. Předposlední katastrofa se může stát ve chvíli, kdy už máte tu krásnou, dokonalou řepu vytaženou ze země a držíte ji v ruce. Je čas oddělit listy od kořene. A co udělá většina lidí? Vezmou velký, ostrý nůž a prostě to uříznou těsně u samotné bulvy. Dokonce do ní někdy i trochu zaříznou. To je ta nejhorší možná věc před uskladněním. Červená řepa je jako balónek plný červené šťávy. Když do ní takto na vrcholu říznete, narušíte její obranný val. Během vaření vám z ní ta krásná barva vyteče do vody a zbyde vám vybledlá hmota. A co je horší, při uskladnění se do tohoto řezu okamžitě dostanou bakterie a houby ze sklepa a řepa začne plesnivět. Jaký je tedy správný postup? Listy nikdy neřešte. Uchopte je do ruky a jemně je ukroťte zhruba 2 až 3 cm nad samotnou bulvou. Tento malý pahýl listů se po pár dnech sám zasuší
a vytvoří dokonalou zátku, která nepustí dovnitř žádnou infekci a udrží veškerou šťávu a barvu uvnitř kořene. Tento drobný detail rozhoduje o tom, jestli budete mít čerstvou a sladkou řepu ještě v únoru, nebo ji v prosinci vyhodíte na kompost. A nakonec, ta úplně poslední a skrytá chyba spočívá v samotném uskladnění. Představte si, že jste udělali všechno naprosto perfektně. Máte úžasnou úrodu, správně jste ji sklidili, ukroutili listy a teď ji dáte do bedny do sklepa. Ale i tady se může z vynikající zeleniny stát hořký a vyschlý kámen. Řepa obsahuje obrovské množství vody a velmi ráda tuto vodu odpařuje do okolí. Pokud ji necháte jen tak ležet v bedně v suchém sklepě, během několika měsíců se úplně zcvrkne. Ztratí svou křehkost a zůstane jen silná, zemitá chuť vlákniny. Zkušený zahrádkář ví, že řepu musí uložit do takzvaného vlhkého lůžka. Nejlepší metodou je vzít bednu, nasypat do ní mírně vlhký písek a bulvy do něj jednu po druhé naskládat tak, aby se vzájemně nedotýkaly. Písek udrží konstantní vlhkost kolem celé bulvy a zabrání jejímu vysychání. Pokud nemáte písek, skvěle fungují i piliny nebo rašelina. Jen takto uložená řepa si udrží tu luxusní letní sladkost a křupavost i po mnoha měsících skladování, přesně tak, jak jste si ji vysnili. A to je ten zásadní obrat, přátelé. Odhalili jsme všechny tajemství od jednoho malého semínka až po uskladnění ve sklepě. Není to žádná magie a rozhodně to není o tom, že by byla řepa jen sprostý plevel. Jak jsme si ukázali, ty nejhorší problémy, ta hořkost, ty praskliny a to nepříjemné dřevnatění nevznikají proto, že by vás příroda nenáviděla. Vznikají kvůli těmto drobným, ale naprosto fatálním chybám. Ať už jde o drastické vytrhávání při jednocení, agresivní čerstvý hnůj, nebo špatné zalévání systémem povodeň a sucho. Teď máte v rukou kompletní návod, jak tyto chyby napravit. Pokud tyto principy dodržíte, garantuji vám, že vaše příští sklizeň bude ta nejkrásnější a nejsladší, jakou jste kdy ochutnali. Bude to řepa, ze které budou všichni vaši sousedé v šoku. Moc vám děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce. Pokud pro vás bylo toto video užitečné, určitě nezapomeňte kliknout na tlačítko "To se mi líbí" a přihlaste se k odběru kanálu, ať vám neutečou další zahradnické vychytávky. A teď mě zajímá vaše zkušenost. Běžte dolů do komentářů a napište mi, jaká byla vaše úplně nejhorší zkušenost s pěstováním červené řepy? A co z dnešního videa letos zkusíte udělat jinak? Těším se na všechny vaše odpovědi, tak se mějte krásně a ať vám to roste.